Vážení diváci, vítejte v dalším vydání pořadu V čekárně. Dnes nás čeká rozhovor s redaktorkou Českého rozhlasu Brit Jensen Leštik. Dobrý den. Dobrý den. Brit, myslím si, že mnoho Dánů v Českém rozhlasu nepracuje. Je to tak? Já si myslím, že máte pravdu, že právě mi říkal šéf, když jsem měla nastoupit, že slyšel na chodbě, že nějaký paní tam říkají, no tady má přijít nějaký Angličan, vůbec nevím, co to má znamenat, jo? Protože mám to divný křestní jméno Brit, Brit, tak se to furt plete. A tam nějaká byl Britka. Nějaký, no, tam byl nějaký pověst, že prostě přijde nějaký Angličan, ano. Nějaký Brit. No. Takže jste asi jediná. To a nejste myslím, Angličanka, ale jste Dánka. No. U Čechů Dán, možná pro ty, kteří znají dějiny, ví, že jsme měli královnu Dagmar, která byla v Dánsku. Pak se také říká pít jako Dán. To se říká, a to je pravda. Také říká. A je to pravda? Jo, je určitě. To pravda. Ale možná, že tohle by mohlo být začátkem toho našeho rozhovoru. Jak vy se vnímáte a co pro vás třeba tím návratem do dětství znamená být skutečně Dánkou? No, to je opravdu těžká otázka. Já si myslím, že když člověk právě odchází z té své země, tak ta prvé zjišťuje, jak moc je s tou země spojený. Jo. A že třeba pro mě, já jsem vždycky se považovala za taková jako ne-nacionalistka, taková ne jako... příliš svázaná s Dánskem. No, taková svoboda, jako, že dobrý, ale právě člověk začne jako milovat tu svou země ještě víc. A já třeba vím, že mám z toho Dánska takový to silně sociální myšlení a takový jako možná až jakoby socialismus, jo? Že vlastně v tom Dánsku se možná podařilo tam opravdu rozjet nějaký socialismus a to vím, že to mám sebou, jo? To vnímám i tady, že jsem taková prostě strašně levicová. V čem to spočívá? To je v tom, že chcete, aby všichni lidi měli stejně a že to tak v Dánsku je, přestože jste královstvím. No, to spočívá v tom, že v Dánsku se právě budovalo po druhé světové válce takový ten, jako anglicky se to jmenuje welfare state, takový ten stát, který nějak ujistí všem. No, a štědrý. No, tak a to má už takový dlouhý historie, kde se právě ty rozdíly tak ten smrskli, že ten rozdíl mezi bohatým a chudým není tak velký. Teď se roste, ale jak jsem bydlela v Dánsku, jak jsem vyrostla, tak ty rozdíly skutečně byly malý. Jo? I když samozřejmě byly a jsou a asi taky mají být, ale tohle smyšlení třeba mám z toho Dánska určitě. Já taky vím, že vaše královna byla dlouholetá kuřačka. To jsem se také dočetl, Margareta II. Já si myslím, že ještě možná je, nebo možná to ani ještě nevím, ale byla taková vyhlášená kuřečka a no. Že ale si teď s klidem zapálila i... Jo, jo, to jo, ale to všichni kouřili, že jo. Jako v 80. letech to kouřili úplně všichni a jenom teď nikdo nekouří. Myslíte si, že to je jenom otázka nějaké kulturní proměny třeba zrovna tohleto? To je otázka, že tam byl provedený zákon, že se nesmí kouřit ve hospodách a s tím to skončilo. Samozřejmě tohle to řešit nebudeme. Mě možná ještě u toho Dánska by zajímalo, co si sebou teda v naší zemi nosíte jakoby vzpomínku. Vy jste řekla to sociální cítění, takový citlivější cítění k těm potřebám sociálním člověka. Ale kdybyste to tak měla ještě popsat trošku poeticky. No, teď mi napadá dvě věci. Jo. Jedna věc je, si myslím, z Dánska taky, to není moc poetická, ale to je takový ten přístup k věcem, že vždycky očekávám, že všechno je podle řádu udělaný, že když si řekneme, že to je takhle, tak je to přesně tak, tak a že každý může přijít a pak to dostane podle toho. Jo. A to jsem tady zažila, že to může být úplně jinak a že to může taky fungovat dobře, že to tak nemusí být. Ale to bylo a je pro mě furt, že mám takové očekávání, že každý se bude chovat podle své profese a podle své pozici správný a tak to vůbec tak to není. Bude fungovat, no, a není no, to. No, to mám taky z Dánska. No a jinak takhle osobně z Dánska mám to, že jsem vyrostla na statku, na venkově
No a ten statek a takový ta krajina, plocha, v blízkosti moře, to určitě nosím sebou a cítím se velmi dobře na venkově i tady v Česku, že teďka třeba jsem bydlela 3 roky nebo 3,5 roku na Vysočině a tohle to být jako v krajině nebo tak, to je něco pro mě hodně přirozeného a mám to ráda. Stát se redaktorkou Českého rozhlasu, to není asi věc úplně k zahození. Vy jste ale samozřejmě zkušenost s magnetofonovým páskem nebo s záznamem dnes už měla předtím, než jste se stala zaměstnankyní Českého rozhlasu. Kdy to bylo, kdy to začalo? No, s digitálním pásmem už. No, já jsem začala na volné noze a já jsem byla furt na volné noze asi kolik let, možná 8 let nebo tak a začala jsem prostě něco točit pro dánský rozhlas, tak oni něco brali ode mě a pak jsem se nějak dopracovala k někomu v českém rozhlase, tenkrát třeba před 8 lety a on mě něco bral a ona, tak jsem takhle postupně opravdu se dostala k tomu hodně krkolomní a se cítím jako taková velká jako samouk, říká se to tak? Samouk, no. Že opravdu jsem to nějak si to naučila za pochodu a, no a velmi postupně. No. Já musím říct, že jsem vás slyšel na Vltavě v Českém rozhlase několik vašich reportáží a nejvíc mě zaujala ta reportáž, která zřejmě není z takového dávna a to je ta reportáž o těch lidech, kteří byli nějak spojeni s komunismem. Mm-hmm. No, já jsem dělala takový dokument, kde jsem hledala někoho, kdo byl člen bývalé strany KSČ a vlastně to začalo tak, že jsme dělali velký projekt s nějaký Holanďani a jmenovalo se ten projekt jmenovalo to, o čem se nemluvíme nebo vyprávěné, vyprávěné a mě napadlo v tom, že vlastně je to zvláštní, že jsem nikdy nikoho nepotkala, kdo byl v té straně anebo kdo by mi jenom tak říkal, že třeba jeho máma nebo táta nebo někdo. Jo, a že jsem jenom tak zažila občas, že někdo tak šeptem nebo tak mimochodem něco naznačil, že tam je něco a radši to ne, moc neotevírat nebo tak. A samozřejmě nevím, jestli to je tím, že jsem ta cizinka, že přede mnou se o tom nemluví, anebo že jestli se o tom nemluví. Ale pak jsem chtěla prostě tohleto trošku vyzkoumat, že mně to připadá, že vždycky ty věci, o kterých nemluvíme, že ty nosí nějakou sílou a že tam leží nějaký důvod, proč věci jsou tak postaveny, jaký jsou. Jo. Takže proto mě to zajímalo a podařilo se mi najít 4 lidi celkem, kteří v té straně byli a mluvila jsem s nimi a pro mě to bylo zajímavé. No, já nevím, co k tomu úplně říct. No, mě by zajímalo právě to, jestli se vám podařilo poznat tu mentalitu těch lidí, kteří tam byli, jestli to má nějakého společného jmenovatele. A tak, jak jste sama naznačila, prostě jsou věci, o kterých se u nás doma nemluví. A to je možná jedna věc. Ta jo, minulost. To společný měli to, všichni 4, že neměli pocit, že sami něco dělali špatně. A nebo trošku jo, ale nemoc. Ale přitom věděli, že to nebylo úplně super správný krok nebo moc hezký. A to bylo pro mě třeba zajímavý tím, že jsem mluvila v té době i s jednou bývalou členkou komunistické strany v Dánsku, protože jsem si myslela, že to budu nějak porovnávat. A ona právě to vnímala úplně jinak. Jo? Ona říkala, že byla zapálená komunistka, že v tom věřila, že v tom v podstatě věří furt, ale samozřejmě ne v tom velkým jako stalinistickým systému a tak, ale že ona cítí odpovědnost za to všechno, co se stalo a že pro ní ten okamžik, když šla pryč z té strany, což ona mohla dělat, že je úplně bez problému, ale ona to dělala v okamžiku, když někdo jí volal a říkal, máme pro tebe kurz ve Sovětském svazu, pojedete tam na politické školení. A ona říkala, že to byl ten okamžik, když si říkala, ne, to bych se stala opravdu součást toho velkého
a to fakt nemůžu, jo. Ale přitom stejně říkala, že cítí, jo, v tom se prostě podělila, i když třeba nechtěla, ona to myslela dobře, stejně jako každý to myslíme dobře, ale ona to takhle vnímala a to bylo velký rozdíl. A, no, ale taky se dá říct, že možná svobodnější volba vůbec do té strany jít a tak dále. Já vím, že ta srovnatelnost není, to není paralelní případ samozřejmě. Ale další věc jenom, že ty lidi, s kterými jsem mluvila tady v Česku, kteří byli členy strany, oni měli i to společné, že to byli vždycky takový úplně obyčejní lidi, bez funkce, bez postavení, vůbec jako bez ničeho. Jo? A to bylo pro mě důležité, že vlastně si myslím, že člověk, který má nějaký postavení, tak musíme ho asi jako vzít do světla a říct, to je vina a tak dále. No. Ale lidi, kteří takhle jako osobní vinu nenesou, tak spíš pro mě jsou zajímavé právě tím, jak je vnímáme my a jak oni vnímají nás nebo ty ostatní a jak to vlastně nějak zvládáme jako posunout dál. Tam je trošičku asi problém, že dodnes tahle ta myšlenka je prosazována politickou stranou, která je celkem ještě úspěšná v té společnosti, což je taky zajímavé. Určitě, to právě říkal jeden z těch, že to byl první špatný krok, že to nebyl zakázaný, že to měl být zakázaný hned, že to zkazí dál. Jo. Možná, že z toho vyplynulo i vaše hlubší poznání českého člověka. To je moje další otázka. Nejenom ten váš pořad o těch bývalých komunistech, ale vůbec to vaše setkávání se s českým člověkem. Jsou tam, jak jsem už naznačil, nějaké styčné body a jsou tam nějaké rozdíly? No, to je právě moje oblíbená téma, protože ty rozdíly a stejnosti mezi Dánskem a Českým republikem, to sleduju, že jo, pořád už nějaký 12 let nebo tak. A mě to samozřejmě zajímá, protože já to s tím žiju každý den. A od začátku, když jsem tady byla, tak furt snažím nějak rozumět, co se tady děje, nebo co to je, jo, vůbec ta Česká republika a tak. Možná na začátek se jenom zeptám, vy jste se sem provdala, nebo proč jste zrovna tady? No, já jsem sem přišla studovat politické dějiny, nebo něco takového, se zájmem o bývalým východním bloku. Ano. No, tak jsem přišla jako studentka vlastně a měla jsem v úmyslu tady být půl roku. A pak jsem dostala nějakou možnost studovat ještě na Karlově univerzitě filozofie, co jsem chtěla. A tenkrát ještě to studium v Dánsku, kde jsem studovala, tak to bylo jestli takový liberálnější, tak jsem mohla zvolit do různých věcí a to tam házet, a takže to bylo dobrý. Takže proto jsem sem přišla vlastně, že mě to zajímalo vůbec ten region, to bylo 2004, což bylo docela dávno, po 89., ale stále jsem měla pocit, že ten východ-západ furt platí a že my v Dánsku třeba vůbec nic nevíme o tom, ani o Polsku, který je náš soused, a to asi furt platí, že je to vlastně, že ta linie furt se nějak drží a já jsem se chtěla podívat na tu druhou stranu nějak, tak jsem zvolila takovou hodně blízký země, kde jsem myslela, že se budu mít i dobře, jo. Protože jsem uvažovala i o tom, že třeba pojedu do Ukrajinu nebo tak a mi to přišlo, že tam budu mít jenom boj, tak jsem si říkala, že do Prahy trošku tam, z pohodlnosti. No, že tam to bude hezký taky, co bylo pravda. No a Češi pro mě, já si myslím, že první věc určitě, co bylo pro mě divný a český, to je takový to mračení se na veřejném prostoru. Že s tím jsem opravdu bojovala hodně a na začátku, když jsem nerozuměla český a když jsem uspěla s tím mým přítelem, jsem měla neustále, když jsme se pohybovali někde na veřejném prostoru, jsem měla pocit, že se něco děje a že někdo je nastvaný a že teď se nastal něco a že řešíme nějakou krize. A pak on říkal, Jura, ne, jako já jsem mu jenom ptal, kde můžu parkovat a on říkal, že tam, jo. A přitom já jsem měla pocit, že prostě, no, že je to něco vážného. Takže tohle... Myslíte si, že by se to dalo nazvat jako ta taková permanentní naštvanost, nebo říká se tomu ještě jako jadrněji nasranost mezi Čechy? Na veřejném prostoru, myslím, že to tak je. No. A
A já vůbec, jako tohle je vlastně věc, kterou furt zkoumám a pořád úplně nerozumím. Nevím, proč to tak je, ale nedávno jsem přišla na to právě, že i Češi, i Čechům to vadí. Já jsem myslela právě, že Češi jsou na to imunní a že to nevidějí a že to necítějí. Ale pak mi právě říkal kolega z rozhlasu, ne, když vycházíš z domova, tak musíš se oblékat takový železný kabát, aby ty nic nemohl dosáhnout, jo. Takže to cvičím teď, ale... Ne, nedělejte ale... to. Já si myslím, že je to pravda, co říkáte, ale nešlo by se to nějak jako pracovat na tom, aby se to změnilo? Jo, jako, já doufám, že jo, nebo já nevím, jak pro mě je to fakt problém, jo. Mě to fakt, když někdo se chová ke mně špatně, tak mě to úplně jako sazahuje, protože nemám ten železný kabát, ale... No, ale na druhou stranu si myslím, že to, co ti Češi taky mají, i když je to fakt blbý takhle mluvit obecně, jo, ale je taková velká srdečnost. Jako už ne na veřejném prostoru, ale už ve soukromním, nebo ve firmě, nebo v práci, nebo tak, ale při potkáním s někým, tak se dá velmi rychle se blížit s někým a opravdu třeba se stát kamarádi nebo blízkým lidem. A to třeba vím z Dánska, že to je něco, to je třeba proces, který může trvat několik roků, jo. A tady je to prostě za pár dnů hotový a to je třeba moc pěkný, jo. Takže nevím, nechtěla bych prodávat tady tu srdečnost za to, že budeme se usmívat na sebe na ulici, jo. Ale občas v tom metru je to opravdu to těžký. Jo. Takové, jakési dusno. Myslím si, že o tom by se dali napsat i knihy. Hmm. V každém případě jsou tam i nějaké podobnosti. Myslím si třeba zrovna v té oblasti náboženské. Sekularizace České republiky a Dánska je dost podobná. I když statistiky vykazují nějakých 87% protestantů, luteránů v Dánsku, ale je tam obrovská skupina třeba muslimů. No, ta statistika dánská je právě úplně... jako dost zkreslující, protože vlastně ty lidi, kteří jsou v té statistice jsou členové protestantské církve, ale mnoho z nich vůbec, oni nechodí do toho kostela vůbec, anebo tam chodí jenom u Vánoce, anebo když mají křest, nebo něco takového, tak si to berou jako takový prostě, takový místo, kde se dějou hezký věci a kam člověk může sajít, když má svatbu, jo, nebo něco takového. A nebo tam vůbec nejdou a jsou členovi jenom ze svyku, nebo protože chtějí podpořit, aby ty kostele furt byly udržený, nebo tak. Takže vlastně náboženství v Dánsku mezi protestantama, nebo takový ty bílí etnický Dánové, to hraje mizivou roli, bych říkala. To je opravdu jako slabounka. A tady v Česku právě, že možná ne v Praze, ale jak jsem teď žila v Vysočině, na Vysočině, tak tam jsem měla úplně zážitek z toho vlastně najednou žít mezi věřícími lidmi, kteří praktikují, mluví o náboženství, chodí do kostela, mají tam jako to celé, to jsem nikdy nezažila takhle. Jo, takže to bylo pro mě úplně takový... A jak jste to vnímala? No, ze začátku jsem to úplně nevnímala, ale pak se stalo to, že moje dcera začala chodit do první třídy, tam na vesnice, a pak přišla doma s tím, že chce se přihlásit na náboženství. Jo, a náboženství to znamená katolická výchova, jo. Mm-hmm. Já jsem byla z toho tak trošku jako páf nebo překvapená, nebo nevěděla jsem úplně, co s tím, že jo, já vůbec ten katolicismus. Jo, nesnám a tak. Ale pak jsem říkala, no tak co, tak začala na to chodit. A to se stalo její nejoblíbenější kroužek. Prostě ona to miluje. A pak chtěla i jít na první svatý přijímání, co zase vyžadovala chození do kostela. A to jsem já absolvovala s ní. Takže ty poslední dva roky jsem chodila tolik do kostela, jak nikdy jinde. A asi, jako kdyby se počítalo opravdu kolikrát do kostela, v katolickým a v protestantickým, tak určitě víc katolickým už, jo? Že vlastně najednou no, se to úplně otevřelo. A tam jsem právě zjistila, jak ti lidi žijou s tou vírou. Jak mají všechno zorganizované, jak se setkávají, jak zpívají, nebo pro staré, nebo pro mladé, nebo pro kohokoliv. Jo? Zůstala jste jenom tím divákem, nebo jste měla pocit, že by bylo dobré do toho vstoupit třeba? Zrovna tím zpíváním nebo něčím takovým? No, s tím zpíváním bych klidně, já ráda zpívám, ale
zůstala jsem tak jakoby polo, jo? Že třeba ta dcera, ona šla na to první svatý přijímání a já jsem vlastně jako trošku jí chtěla jít s ní, jo? Ale jenom, že pro mě to je fakt jako, to je nějaký velký krok. Já jsem cítila, že to prostě nedokážu, jo? A tak jsme nedávno, teď jsme se stěhovali do Prahy a teď bydlíme úplně naproti evangelickým církvě. Tak jsem si říkala, tak zkusíme jít tam a tam jsme byli a bylo to jakoby úplně jiný a najednou jsem i mně chybělo trošku to křížování a tak, který jsem jako na začátku skoro nemohla jako udělat, jo. Ale bylo to pěkný a pak jsme vyšli ven a pak ta moje dcera se na mě dívala a říkala, no, tak mami, to je něco jiného než na Vysočině, že? Že ona byla úplně paf, jak to bylo suchý, že jo, a jak chybělo vlastně ty všechny... To kolem toho, co no, je. No, a to říkání a tak. Ale já jsem se naučila něco z toho, co se říká v tom kosteli a tak, ale úplně, prostě jsem se nestal katolickou, že jo, to je velký, to nemůžu jen tak. Můžeme se zastavit ještě u toho zvláštního fenomenu, který Dánsko samozřejmě má, protože se údajně postavila největší mešita v Evropě, v Dánsku, je to tak? Aha, to ani nevím. Možná je ale to tak. Ale těch muslimů je tam hodně. Jo, jsou. Já si myslím, že nějakých 3-5%. Tak to se asi úplně nepočítá, protože lidi se nějak nepočítá podle náboženství nebo něco jistě, takového. Nedá se to registrovat. No, ale je to nějaký takový počet a já na tom nejsem vůbec odborný. Jenom vím, že s tím byl samozřejmě, s tím multikulturním jako soušitím bylo samozřejmě mnoho a jsou mnoho potíže. Ale jsou i už je to i tak zažitý, že už je to taky nějaká samozřejmost součást něčím. Té no, už jako někteří ty lidi z Turecka přijeli, že v 70. letech, už je to 3-4 generace. To už jsou lidi, kteří opravdu patří v Dánsku úplně totálně a jsou to mnoho lidí, kteří bez problémů můžou být muslimové a být Dánové a zkombinujou to. A vám to nevadí? Nějak vás to necítíte? Jako mě nějaký to, ohrožení třeba? Mně to nevadí, určitě ne, ale Dánům to vadí. Jo. Ne všem samozřejmě, ale i v Dánsku jsme měli takový růst strachu a jedna z největších politických stran je taky taková vyhraná strana, která jako je pro Dánové a chce různý věci, jako třeba musí být vepřové v školce nebo jo, takovýhle různý. Jo. A to je založený určitě na strachu vůči muslimům a tak. Ale já tomu vůbec nevěřím, jo, že by to bylo v islámu ten problém. Já si myslím, že ty lidi vždycky dokázali být na sebe slí z nějakého důvodu, jako z nějakého rozdílnosti, že to vždycky najdeme. Jo, a když jsme neměli muslimové, to si pamatuju, když já jsem byla malá a tam bylo málo muslimů, ale tenkrát my jsme nedůvěřovali prostě katolikům, že jo. Ty byli nějaký, to nebylo úplně dobrý s nimi, jo. A to ještě, když Polsko vstoupil do Unie, to si pamatuju, že lidi si říkali, no, teď budu těch katolíků hodně v tom Evropské unii, jo. A teď to jsme úplně zapomněli, jo. Teď jsme se jednou, za křesťané, najednou jsme úplně jako spolu. A teď máme zase ten společného islam. Nepřítele. No. A já si myslím, že to takhle je a že tohle to dokážeme udělat s náboženstvím nebo s politickou ideologií nebo jakkoliv. Jo. A já si myslím, že to je úplně jedno. Jo. Ale ty problémy jsou samozřejmě skuteční, které potom sniknou. Ty jsou velmi skuteční a to se týká lidem, kteří mají problémy, i bílí Dánovi, i přestěhovalce a no, tohle je skutečný, samozřejmě. Takže. Brit, jaká je vaše perspektiva do budoucna? Zůstáváte v České republice? No, to právě nevím. Nevíte? Ne, to nevím. Já to neumím plánovat, ten život, takže to nevím. A tak si to beru, jako když čtu nějakou dobrou knížku a uvidím, co se stane. A zatím vás to baví v Česku? Ne, každý, jako občas mě to taky úplně totálně vadí, jo, a nebaví mi to vůbec, ale... A co vás nebaví třeba? No, mě nebaví občas, když narazím na někoho, kdo třeba hlavně na veřejném prostoru mě jako omezuje a... Odpálčí s tím, že jsem sisinka, jo, že když narazím na to, že
lidi jsou neochotní rozumět, co říkám. Jo, když používám nějaké slovo a není to přesně ono, tak oni říkají, to my nemáme. A i když pak musím říct, no já nevím, jak se to přesně jmenuje, ale je to tohle a tohle a musím takhle jako insistovat. A nebo když lidi mi říkají rovnou, no když neumíte česky, tak byste asi tady neměla kupovat lístek nebo jo, něco takového, tak to mě úplně, že jo, to mám úplně, z toho mám hysterie, takový nitrný a už mám prostě chuť úplně jako s tím, jo, jít pryč a tak. A, no a v té chvíli prostě myslím na ty lidi, kteří vlastně to můžou mít úplně podobný, ale nemají možnost se vrátit, že jo, domů. Že já jsem jako prosatím tady docela dobrovolně a... Vrátit se můžete kdykoliv? Můžu, jako v podstatě, že jo. Bylo by to těžký, ale mohla bych, jako pas mám, že jo. Takže v tom mám jako velkou výhodu, to musím na to vzpomínat. No. Brit, já jsem rád, že jste přišla. A mám pro vás poslední otázku, kterou kladu každému, kdo přijde do čekárny. Co čekáte v nejbližší době? Na co čekáte? No úplně takhle konkrétně čekám na to, až se nějak... My jsme se s rodinou teď stěhovali z Vysočiny do Prahy a tady jsme měsíc a furt máme takový chaos domácí i v těch všech věcích, takže čekám na to, až se nám tady zabydlí dobře v Praze a budeme takhle v klidu. No a jinak to, a jinak čekám na to, co se prostě stane, no, jako i v mém životě, ale i tady v téhle země, která furt vnímám jako taková fakt dobrá země, kde můžeme vlastně dělat něco dobrýho a záleží to na nás, no. Brit, moc děkuji, že jste přišla, že jste přijala pozvání a přeji vám, aby se vám to vaše očekávání splnilo. Přinejmenším to, abyste se v Praze cítili jako rodina stále lépe. Děkuji. Vážení diváci, děkuji i vám za pozornost a těším se na další setkání.